Bylo to hezký rád se prvního gola v lize. Super. Ale ten první poločas, jako co se herně týče, tak asi nebyl úplně podle. Ne, tam všechno lítalo, jsem jinak obávaný balón, ještě tady ty balóny hrozně lítají a zkušovalo hrát to po zemi. Poločase tam asi trenér a nějak moc ne. Říkal, že musíme být opatrný, že není nic vyhranýho a ukázalo se, že není. Když na Terezu mluví poločas, tak vás dostali docela pod tlak, neměl se strachu ten výsledek. Trošku. Hlavně závěr. Já měl. Na druhou stranu jste celý zápas hrozili z breaku a nebyli jste daleko od toho, abyste ten třetí gol nakonec dali. No, já jsem tam měl velkou šanci a beru to na sebe, no. Co měl dát. Co tomu chybělo? Ty jsi to měl trošku na dlouhou nohu? Ne, to jsem měl trefit, to jsem měl krásně nálevačku. Chtěl jsem to dát na první tyč, netrefil jsem to. Je to státa pro vás takhle? No, já myslím, že jo, pro mě určitě. A myslím, že to nějak může projevit teďka ještě k tomu závěru, nebo? To je tuším, uvidíme. Co ten gol, kolik bude stát v kabině? Já nevím, to bylo ještě nikdo, ale vládce mi určitě řekne. To nás hodně zajímá, protože Vít se snášel za záda brankáře Hrušky a nakonec se nikdo neradoval ani z vašich spoluhráčů, tak váš komentář k tomu. Já jsem byl jako těž sám překvapený, že nikdo z mojich spoluhráčů se neradoval a já jsem tam běhal sám a jsem jim hovoril, že je gól a nevím, no, všichni si mysleli, že je za brankou. Všichni byli skoprnělí i domácí, de facto vy jste pak centrem našel svého spoluhráče dalším golem na 2-1, bylo to pravačkou, takže výjimečná noha. No, tak výjimečná, no, tak jsem pravák celý život a já jsem tam jako masa viděl, jak tam zaběhá, tak jsem to zkusil dát a hvala bohu to vyšlo. No. Jaké to bylo hrát bez Kolouška? Tak je, on je jako velká postava, si myslím, v hlavě a je to těžké, no, ale keď prostě je zraněný a si myslím, že dneska jsme tu hrali zlatý bod, tak hvala bohu. Slovo takže z vás zdravím, sice ale příjemné prostředí. No, bojovný zápas, obě mužstva chtěla vyhrát, hrál se fotbal, hrál dolů, jak se říká, pěkný góly, aspoň ty dva, co jsme viděli první, ještě řada příležitostí, takže myslím si, že ten přístup hráčů, nasazení, touha potom vyhrát to tam sobou, těch už jste se vycítili od začátku. Nám se možná víc podařila ta první půle, kdy jsme vedli a hráli jsme asi trošku líp než ten druhé. Druhé jsme brzy inkasovali, to byl důležitý moment, když domácí se rovnali. No a do konce prostě to bylo o tom, kdo dá gol, jak se říká, vyhraje. Nikdo ho nedal. Já se domnívám, že to utkání skončilo s pravidlivou remízou. My, musím říct, jsme s tím bodem spokojení, protože se nám poslední zápasy venku moc nedařilo. Tady jsme předvedli trochu slušný výkon, který si aspoň poznamenal. Dobrý den, tak já s Fandou souhlasím v plné míře. Já akorát nemám vysvětlení pro náš první poločas, poněvadž tam nás Jelova přehrávala, byla daleko víc agresivnější, my jsme hráli, nevím proč, zbytečně nervózně, nedokázali jsme podržet balón, nebyla žádná kombinace, kupa chyb, který by se neměly stávat. My jsme si to pak v druhém poločase vyříkali v kabině a hlavně jsem apeloval na hráče, aby schodili tu obrovskou nervozitu, kterou v první poločase měli. Já si myslím, že pak ten druhý poločas, jak už říkal tady Franta, že první poločas byla lepší, ale my jsme byli v té druhé půli lepší. Ta remíza je spravedlivá, i když jsme měli opravdu ještě další dvě velké tutovky s Zdenkem Kunkalem na 3-2. Ten bod musíme brát, i když mi mrzí, že jsme ztratili další dva.